Doktorka Nováková. Dobrý den. Posaďte se. Tak mi řekněte, co vás sem přivádí. No, je tu někdo, kdo mě už tak půl roku pronásleduje. Někdo? Kdo? No, to já právě nevím. Vždycky mám hrozný strach, vidím ho ve snu i v realitě a nevím, co mám dělat. A když se vám zase objeví ve snu nebo v realitě, co děláte v té situaci? No, vždycky, když se takhle objeví a vidím ho tam, tak nevím, co mám dělat a mám hrozný strach, chytnu paniku a uteču. Já nevím, co po mně chce. Dobře. Tak víte co? Tak příště, až se vám tam zase objeví, tak zkuste místo toho, abyste utíkal, tak se tomu strachu postavit. Mějte na paměti, že vy jste ten reálný člověk a on je jenom strach. Nejde o to se toho strachu zbavit, ale postavit se mu. Vy na to máte. Ano. Jo. Dobře. Ale já jsem unavený, tak já jdu spát, jo? OK. Tak čau. Jsem jenom tvůj! Já už se tě nebojím! Ne! Já jsem se tě bál! Ale teď už se tě nebojím! Pojď si pro mě! Já vím, že tady seš! Tak kde jsi? Kde seš? Ukaž se! Objev se! Kdo jsi ty? Kdo jsi? Co mi chceš? Kdo jsem?
Ty je sám nepoznáváš? Jsi mým stvořitelem. Jsem tvůj strach. A teď tě zabiju! Vy jste ten reálný člověk a on je jenom strach? A já už se tě nebojím. Just wanna fly. Lately, did you ever feel the pain in the morning rain as it soaks you to the bone? Posaďte se. Tak co? Vyšlo to? Vyšlo to. Jsem silnější než dřív. Jako moc. To the ground.